Dobrý den, jmenuji se Lea Kolkopová a já jsem výtvarnice a lektorka kreativních kurzů. Pro konferenci Open Alt jsem si připravila přednášku a nazvala jsem ji Najdi svůj zdroj inspirace. Budu tedy hovořit o inspiraci, o tom, jak je pro náš život důležitá, co konkrétně nám přináší, jak s ní pracovat a jak si ji nadále ve svém životě udržet. A tímto bych vás ráda pozvala tedy na přednášku, která se bude konat v sobotu 3. listopadu od 1 hodiny. A mám pro vás takový už malý úkol pro ty, kteří se chystají na tuto přednášku, zamyslet se nad tím, jestli tu inspiraci ve svém životě máte a jak ji využíváte. A budu moc ráda, když na přednášku přijdete a budete vlastně sdílet tyto vaše zkušenosti. Moc se těším a přeji kreativní dny.